Celý děl jsem Bora TV a vydám svého videa a v dnešním videu to bude zajímavý, protože no jako moje každý video má zajímavý, ale tady to bude taky zajímavý, logicky, protože to je moje video. No každopádně, co v dnešním videu bude, rozbalíme si tady ten velký balík, vidíte, lidi je fakt velký, větší než mi hlava hodněkrát. A to, že jako mám velkou hlavu, protože jsem hodně chytrý, že jo. To. Mám velkou hlavu, jak by to odbana, to mě teď napadlo, nevím co. No každopádně, už tady není Michal se nějak jako minulým unboxingu amerických satelostí, takže jakoby to, no, takže mě tady nikdo nebude rušit, hlavně mi minule Michal, jak jistě víte, poradil, že nestačí tady nůžky, které už jsou teda tím, že furt se rozbalil, tak už jsou teda hodně o ty zalepy, no to nevadí. Každopádně mám tady i velký nůž, vypadá tak, kdybych někoho chtěl zabít, to nevadí, ne. Lidi, to je normálka, takhle jdete, třeba kdybych šel takhle po ulici, úplně složím, úplně čau. No každopádně máme tady teda tady ten velký balík, který by měl být plný různých sladkostí z různých. Prostě sladkosti se v Česku neprodávají a protože jsem inteligentní, já jsem se skoro říznul, kámo, já fakt, to tam na tom videu budu vidět, doufám, já fakt nejsem normální, já jsem se skoro říznul, to by bylo špatný, no, kdybych se říznul. Aspoň bych měl content, že jsem, říznul jsem se to při natáčení videa, to by bylo kauza, akorát to, já to natáčím ani tím nožem, lidi. Já jsem fakt úplně, já mám obě ruce levý, ale to už, to říkám v každém videu, ale ona to bohužel je pravda. No, takže jsme to aspoň na jedné straně otevřeli a teď ještě, ty vole, tak to ani, ještě z druhé strany to musíme lidi otevřít. Tak to je extrémně, extrémní, ty vole, já fakt, já, proč zrovna já natáčím unboxing, když nevím otevřít ani žádný balík prostě. Já to musím z druhé strany, já jsem to bral z té strany, kde ten už není ostrý, chápu, no. Dobrý, to si nevšimejte lidi. Dobrý, tak jsem to teda asi konečně otevřel. Jo, ještě tady nahoře to musím otevřít, kámo. No, aspoň nebudu to šít, aspoň vidíte, jak dlouho to otevírám, protože jsem úplně levý. Takže, takhle, tady máte ten balík, já doufám, že tam něco je vidět v tom videu, protože to, protože je fakt velký. No, kámo, je tam hodně, hodně nějakých tady takhle to, jako aby se to nezničilo, vidíte tady nějaká, kámo. Ty, kdyby tam nic nebylo, ne, jenom tohle. Jo lidi, a teď jsem uviděl něco, co je fakt hustý. Teď bude jak hračkařství, nebo ne hračkařství, ale čím to lidi, co jsem si objednal. Ty jo, tak to je jinak těžký, kámo. To je kolik je to? 200? 200 tady těch tenisových míčků, určitě víte, to se prodává u každého člunka za 3 koruny. A kámo, já jsem si to vždycky ty vole kupoval, víš co? Ale teď mě napadlo, že si jich objednám 200, protože pak když to přepočítám, já si vám, že jsem to nějak spočítal, že tady to nevím ani kolik to stálo, ale že když to přepočítám, kolik by stála jedna za tady tu cenu, tak by to stálo méně než 1 korunu, takže to se vyplatí, když to je jenom 3. Tak jsem si to objednal, víš co, do zásoby, takže mám tady tenisové míčky. No, co to máme dál? Hodně tady té folie, to budu mít zábavu ty vole na 100 let. To je dobrý. To nejsem jediný, koho to budu propíchávat, ne? Určitě ještě někdo takový. Potom tady máme, to není, já jsem chtěl říct, že to je dopis, ale to asi není dopis. Já mě tady nejsem vůbec vidět, v tomto bych, já tady to teda posunu takhle, no dobrý. Dopis to asi nebude, no a tady, jasně, rekapitulace objednávky, dobrý. No, každopádně, máme tady další tu, to je dobrý vědět, no, to je nějaký jako podstavek, aby ti to zachránil, když se topíš, nebo co to jako je. No, další, a ještě. A ještě, ty vole. A ještě. No, a další věc tady máme, lidi, vytáhnu nějakou random, třeba tohle, jo lidi, jsem si objednal, protože to, že se jako teď už mega dlouho nechodím do školy, víš co, ale objednal jsem si Mentos Penal, lidi, myslím si, že to je fakt hustý, protože jako, kdo by nechtěl mít Mentos Penal, že jo, když se mi to v té plné ruku, dobrý, tak ne. No, každopádně musím tak. A ještě je bonus, nejenom že to je Mentos Penal, ale bonus ještě v tom jsou Mentosky lidi, takže to nějak otevřeme. Dobrý, jsem si lak, že jo. No. Napište do komentářů, že Pohoda TV je si lak. A máme tady prostě různý Mentosky, tady nějaký, prostě všechny druhy Mentos, tak asi každý ví, co to je Mentoska, doufám. Prostě tady třeba citron, no, prostě. Koukejte, takhle plný penál mentosek, no kdo by nechtěl plný penál mentosek, to mi řekněte. No, to se mu se to nevejde. Fail.
já jsem fakt asi retard, kámo. Kámo, tak to bylo... Ty vole, tak to bylo jiný. To bylo jiný. Kámo, já jsem... No, fail. Trošičku fail. No, každopádně to nevadí, pokračujeme dál. Jo, dál tady máme, protože v minulém díle jsem si objednal jedny ty Apple Hersky na ochutnání, vůbec jsem nevěděl, co to je, ale kámo, to bylo tak dobrý, to bylo, reálně to bylo nejlepší z toho všeho, co tam bylo, tak a protože jako, protože nejsou zase tak dary, sice jsou dražší, než by měly stát, protože 25 centů, víš co, ale to, a já jsem nevím dál, co jsem chtěl. No, tak to stále nějak 20 korun, no to nevadí. Každopádně, protože byly dobrý, že jo, tak jsem si jich objednal fakt hodně, takže tam šáhnu, ale kámo, to nevydám ani všechny. Čum jedny, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, no lítaj vzduchem. Každopádně ještě dál, tady máme nějaký pátý, šestý. No a dál, jo, to jsem asi dostal zdarma, to jsem si neobjednával, jsem tady dostal jednu takhle, já nevím, že to čte, ty vole, Hershey's asi ne, já si, sorry lidi, já se tam, fakt jako, ty vole, nevím, jak se to čte, ale nějaká prostě cookies, tady ta, čokoláda, takže to je dobrý, další ty smolitanu, to můžu postavit dům rovnou, no a dál lidi, to je fakt dostý, tady máme Mars pomazánku, jo, slyšíte správně, je to Mars pomazánka, Mars jsou taky ty tyšinky, já nevím, proč to říkám, každý ví, co je to Marska, to nevadí, každopádně máme tady pomazánku, takže to je něco jako Nutella, ale je to prostě Mars, takže to je mega hustý. Každopádně, podíváme se, co tady máme dál. Jo, další Apple hecky, no, překvapivě. Já nevím, co vyndávám, takže... Co to je? Jo, kámo, tak to je... Kámo, no, tak to je hustý, lidi. To je dokonce takhle zabalený. Chceme takhle vybalit. No, to bude teda ještě 100 let. Ale lidi, hádejte, co to je. Jo, vy... hádali jste správně. Je to Milky Way pomazánka. Já miluju Milky Way, abych sežral 3 tuny toho. Takže na to se mega těším. Ještě když jsem na tom Mars, ale na vůbec se těším. Takže tady máme takhle dvě pomazánky, Milky Way a Mars. Myslím, že je fakt dobrý, lidi. No, takže to máme dál. Já jsem ani nedošel, třeba jako. Jo, další Apple hecky, no dobrý. Já ani nevím, kolik jsem si jich objednal. Myslím, že asi víc než 10, teda už jsem tak vydal. Jo, počkej, to je spodek krabice, tak to jsem asi úplně nechtěl. Co tady máme dál? Jo, další Apple hecky, tak dobrý, ne? To ještě nevím všechno, lidi, počkejte. No už skoro všechno to je, ale ještě to nevím všechno, tak já vyndám tady to, protože všechno to fakt sere. No a co tady? Posledních pár věcí. A mezi nimi jsou cherry hecky, jsem si objednal jenom jedny, abych je zkusil. Je to stejně jako Apple hecky, jenom místo s jakém to je příchutí střešně, což... Takže to jsem chtěl zkusit, ještě existují nějaký lemon hecky. Počkej, ještě. Lemon hecky jsem si neobjednal. A, no tak lemon hecky jsem si neobjednal, i když jsem myslel, že jo. Ale máme tady další Apple hecky. No. Či takže... Já jsem debil. No já jsem, že jsem si objednal lemon hecky, jenom já jsem si myslel, že to jsou Apple hecky a hodil jsem to tam dal. Takže lidi, takže máme tady i lemon hecky, takže máme cherry hecky, Apple hecky a lemon hecky. Ještě existují grape hecky jako vínový, ale ty tam neměli, takže to. No a máme tady další, to jsem si taky neobjednal, takže taky zdarma tady tu čokoládku nějakou. No a lidi, vidíte, že tady už nic není, takže to je už je všechno, takže myslím si, že toho je fakt hodně, ještě se tak tady rychle ještě jednou podíváme, co se tady všechno teda je, tady penál plný mentosek, mentos penál, potom tady ta krabice, jenom tady tlucek, takhle ukážu těch 200 tenisových míčků, tu je pomazánky Mars a Milky Way, tak přes 10 Apple hecek, jedny lemon hecky a jedny cherry hecky a ještě nějaký tam ty zdarma čokolády a ještě asi něco, jenom jsem už to tady někde odhodil. A asi tak 3 tuny tady různých obalů, já nevím, mi dali teda tohle, ale dobrý no. Takže asi tak lidi, takže tady to bylo další objednávka amerických sladkostí, mojí peněženku to bolí, takže by bylo dobrý, kdybyste mi poslali třeba nějaký donate, i když nevím, jak byste mi mohli poslat donate, ale pošlete mi to, napište mi do komentářů a to nebo na Instagram a já vám pošlu adresu a můžete mi poslat nějaký penízky, protože to, protože tady ty videa jsou fakt drahý a já si to nic nevydělám, protože víš co, mám jako vlastně ani na 150 odběratů, takže tak, no a jako mě to baví, ale víš co, nemůžu asi teď jsem natočil první díl za chvíli, teď jsem natočil jako za krátkou dobu i druhý díl a nevím, třetí díl asi teď dlouho nevyjde, protože víš co, jako nejsem zas miliardář, teda jako jsem, ale pš. No, jako takže tak, no. A tak,
A co, jako, mě teď začalo nějak mega bavit dělat různý unboxingy a i jako to má mnohem větší sledovanost než třeba nějaký jiný videa, takže to bych teď chtěl dělat, ale nevím, co mám unboxovat, tak když tak napište do komentářů, co bych ještě měl unboxovat, protože americký sladkosti, to už teď vyšlo dva díly, tak to bych teď už nedělal. Taky jsem objednal další wish, takže ten bude, ale to bude až tak za měsíc, za dva, protože to bude trvat mega dlouho. No a můžete mi napsat, co dál bych měl unboxovat. Takže to je všechno tady z toho videa, lidi. Takže doufám, že se vám líbilo a uvidíme se u jiného videa. Tak čau.